Přeji vám dobrý večer, vážení diváci. Připomínám, že v kalendáři máme sobotu 5. května a tady v televizním studiu Saska je vše připraveno k našemu pravidelnému losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 50. 2. 25. 57. 14. 36. 46, 71, 77, 38, 75, 28, 70, 68, 78, 5, 56, 35, 42 a 72. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 4, 4, 4, 5, 9 a 6. Dnes byla tažena tato čísla. 2, 5, 14, 25, 28, 35, 36, 38, 42, 46, královské číslo 50, 56, 57, 68, 70, 71, 72, 75, 77 a 78. Šance milion 444, 596. Pokud jste, vážení diváci, vyhráli, pak přijměte mou gratulaci a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.